Tak, já jsem byl požádaný, jestli bych mohl udělat video o různých typech luků. Pravděpodobně to bylo myšlený pro lidi, kteří si třeba chtějí pořídit svůj první luk, nebo už jeden má a chtějí si pořídit novej, úplně jiný, a teď se bojí, jestli to nějak neskazej, když koupí něco jiného, jestli to nepadne špatně, aby to prostě nějak hrozně nezvorali a tak dále. Takže na tohle se podívám, ale já když jsem si to připravoval, tak jsem zjistil, že o těch různých typech luků se dá ve skutečnosti říct docela dost. A mohlo by to být zajímavý i pro lidi, kteří už nějakou tu praxi mají, nějaký ty zkušenosti. Protože je to docela zajímavý podívat se na to, jak který ten typ luků vznikl, hlavně ty dva základní, že jo, přímej luk a reflexní luk. Jak to vzniklo, proč na to lidi přišli takhle, jaký to mělo třeba varianty a jaký se opustili a tak dále. Takže to je to, na co se pokusím podívat teďka. Takže tohle video, ono to bude zase asi do dvou videí. Tohleto video zaměřím na přímý luky, to je tenhle ten. Přímý luk, to je luk, který byste vymysleli, kdybyste byli ten první pračlověk a poprvé v životě by vás napadlo, že teda můžete udělat ten luk, tak byste udělali to, že byste si vzali kus rovného dřeva, pružného nějakého, vohnuli ho, navázali na něj tětivo a udělali z něj luk. No a tím vyrobíte přesně přímý luk. Přímý luk je charakterizovaný tím, že bez tětivy je úplně rovnej a s tětivou se ohýbá do jednoduchého oblouku, jakoby úseč kružnice, doufám, že to říkám dobře, úseč snad, jo. Takže příklad přímýho luku je tohleto, jo. Ono to ve skutečnosti, jo, má to docela daleko do nějakého neopracované tyče, jo, jako tady to má tohleto tvarované madlo, tady nějaký to okýnko, jo, takže to úplně nevypadá jako to, co měl ten pračlověk, ale v tom není ta pointa. Pointa je v tom, že bez tětivy je to prostě rovná tyč. Může být, že otvarovaná, opracovaná, já nevím co, ale je to rovný. No a když na to natáhnu tětivu, tak se ohýbá do typického jednoduchého oblouku. Takhle. Jo? Znovu říkám to, že tady je nějaký ten střed, to není vůbec důležitý. Ve skutečnosti tenhle ten tvarovaný střed a to okno a tyhle ty věci, to je výmysl velmi moderní doby, to je, myslím, že ani 19. století, že až 20. století, jo, vysloveně, prostě evropská sportovní lukostřelba a tak dále, a tehdy se začalo vyrábět tohleto. Ty historické luky mohly mít tvarované středy, mohly vypadat vysloveně jako tyč, no, třeba anglické luky, ty jsou takový, ty nemají ten střed vůbec nějak jakoby zvýrazněný, je to prostě, že to je takhle na konci úzký, tady se to rozšiřuje a tady se to zužuje. Ve skutečnosti ten anglický luk je udělaný docela mazaným způsobem, jo? Ale nevypadá tak. Vypadá tak jako prostě jako tyč. A toto je ta, řekněme, historičtější podoba. Jo? Některý typy luků byly vytvarovaný trošku líp, měly tady trošku zúžený to místo, kde se drží, a tady byl naopak ty ramena udělaný plochý a širší. Byly na to různý přístupy, ale takhle tvarovaný střed s tím oknem, to tam prostě, to je vysloveně moderní záležitost, nebo zakládky a takový ty věci. Tenhle ten luk má vzhled přece jenom trošku tradičnější. Natáhnu, on je to malej luk, určený pro děti, slabý, ale vypadá, řekněme, trošku tradičnějc, jo, že ten střed má jenom tak jako lehce naznačený, aby se to dobře drželo, není tam žádný okýnko a nic složitýho. Tak a když mluvíme o přímých lucích, tak strašně důležitou vlastností přímýho luku je dílka nátahu. No to je samozřejmě důležitý u každého luku, ale u těch přímých je to jakoby významnější a hrál to významnější roli v historii. A byl to taky trošku důvod, proč vznikly nakonec jiný typy luku. Jo? Luk je pružina a v celku každý asi ví, že pružina se nedá natahovat do nekonečna. Takže každý luk má určitou hranici, za kterou se nedá natáhnout. Jo? Tenhle ten luk to bude mít někde, tam vidět, já nevím, asi někde tady. Jo? To je místo, za který bych to už natahovat neměl. Jednak proto, že můžu poškodit ten materiál, ten luk by mohl prasknout,
Ve skutečnosti, když máte trošku silnější luk, tak to je spíš místo, za které už to nejde natáhnout. I kdybyste se prostě zvencli, tak to tam nenatáhnete. Takže mají ty luky nějakou svoji přirozenou hranici. No a teď, je to jako dobře, že má ten luk tu hranici tady? No na to musíme trošku zabrousit do fyziky. Otázka zní, odkud bere šíp energii, když ho vystřelíme. No, funguje to tak, že vlastně nasadím šíp na tětivu, napnu to a tětivu pustím. V tom okamžiku ramena luku se začnou vracet pružně do té své výchozí polohy a protože se tam vracej, tak za sebou táhnu tu tětivu a prostřednictvím tětivy strkají ten šíp dopředu. Takže vlastně ty ramena tím, jak letěj, vyšoupnou ten šíp dopředu a ty ramena svojí energii, ta, která se tam nahromadila tím napružením, předávají tomu šípu. No a teďka množství energie, kterou ten šíp dostane, záleží na několika věcech, že jo? Určitě to asi každýho napadne, že jo, že záleží na nátahové síle luku. Prostě čím těžší bylo ten luk natáhnout, tím prudčej, co on vyletí potom dopředu, že jo, až to pustím. Takže to je určitě jako důležitá charakteristika. Ale důležitý taky je, po jak dlouhý dráze budou ty ramena na ten šíp tlačit. Představte si, že máte a autíčko na setrvačník, takový to klasický, jak se takhle dřív rozjezdí, pak to položíte na zem a ono jede. Jo? Tak to tlačí autíčko na setrvačník, můžete rozjet tak, že ho takhle položíte a uděláte ťů, jo? A ono kousek popojede. A nebo ho můžete rozdělit takhle. A ono pojede dál, že jo? Protože jste ho urychlovali po delší dráze, takže jste stihli tomu autíčku dát víc energie. No a u toho luku je to podobný. Jo? Luk, který urychluje ten šíp po krátký dráze, nepředá tomu šípu tolik energie, jako kdyby ho urychloval po dlouhý dráze. No jak dlouhá ta dráha je? No tak dlouhá, jak jsme to natáhli. To znamená, že luk, který jsem schopný natáhnout jenom sem, neurychlí ten šíp tolik, pokud, jako kdyby jsme ho natáhli až sem, pokud by měl stejnou nátahovou sílu. Jo? Takže z hlediska výkonu, my bychom chtěli, aby ten luk se dal natáhnout co nejdál, kam až mi dají ruce. Že jo? On samozřejmě nemůže jít do nekonečna, ale chci, aby tu ta hranice toho maximálního nátahu byla až za tím místem, kam došáhnu, aby mě nic neomezovalo, abych ho mohl natáhnout co nejdál, protože pak budeme mít největší výkon. Takže když mám tenhle ten krátký luk, který teda vím, že se nedá natáhnout sem, tak jaký luk bych si měl teda jako vyrobit nebo pořídit, aby se dal natáhnout až prostě kam mi dají ty ruce a tím pádem měl co největší výkon. No, je na tenhle ten problém několik řešení a takový to řešení, co se nejvíc nabízí a co se používalo už strašně dávno, je prodloužit luk. Když totiž ten luk zvětšíte, když mu prodloužíte ramena, tak při nátahu tětivy se ta dílka toho nátahu rozloží na delší oblouk. A to znamená, že to každý rameno v žádném místě nebude ohnutý tolik, jako kdyby byl krátký, protože bude ohnutý jenom trochu. Díky tomu dlouhému ramenu se ten potřebný ohyb rozloží. Zároveň taky budou jiný úhly mezi ramenem a tětivou, což je důležitý. A to asi budu vysvětlovat až příště, až se budu dostávat k těm reflexním lukům. No a díky tomu tohleto obojí jakoby protáhne ten možný nátah dál. Tak já jsem si tady schválně dal takhle oba dva ty luky, ten krátký i ten dlouhý dohromady. A napnu je najednou a schválně se dívejte na ten rozdíl mezi těma dvěma ramenama. Já doufám, zkusím to tam nějak, tak tady na tom dolním rameni, tak jo, tak tam by to mělo být víc vidět. Jo. Takže to napínám. Tak a všimněte si, že ten krátký luk má to rameno víc ohnutý. Jo, vidíte, jak se to tam dělí. Když se budete koukat na to jedno rameno, tak ten dlouhý luk má to rameno takový pozvolnější, že jo? Pozvolnější ten oblouk. A je to při stejném nátahu, že jo? Při stejné dílce nátahu. To dlouhý rameno udělá pozvolnější oblouk a tím pádem ten materiál není tolik namáhaný a i tam jsou trošku jakoby jiný úhly mezi tětivou a ramenem, jo? Takže díky tady tomuhle tomu, ten dlouhý luk, to prodloužení toho luku, vám prodlužuje nátah, jo? Oba dva mají stejný nátah a ten dlouhý se přitom ohýbá jakoby míň. Takže když chceme plný nátah, tak prodloužit luk je dobrý řešení problému, funkční.
A dlouhý luky ve skutečnosti se vyskytovaly už, kdo vyjde v pravěku, pravděpodobně to dokonce byly ty nejstarší luky, byly dlouhý, jo? Ale v určitý fázi, v té koneční fázi pravěkýho vývoje, řada lukostřelců odložila ty dlouhý luky a přešla na ty krátký. Na různých místech světa, někde ne a někde jo. Teďka zní otázka, proč jo, když ty dlouhý luky mají větší výkon. No, pointa je v tom, že vy ne vždycky ten větší výkon nutně potřebujete. Ty krátký luky mají ten výkon sice menší, ale na řadu věcí vám stačí. Stačí vám většinou na lov, stačí vám na nepřátelé, který nemají zbroj, a možná ani štíty, ale kolem štítu se dá jakoby střelit kolem, že jo, takže když je dokážete obejít, tak taky v zásadě nepotřebujete ten velký výkon, protože menší výkon toho krátkého luku je dostatečný na ty úlohy, jaký chcete. No a proto tak jako různě po světě různí lukostřelci přešli právě na tyhle ty krátké luky. No a po nějaký době, což je u nás jako v oblasti, řekněme, jižní Evropy, Blízkého východu, severní Afriky, že jo, tak tam došlo zpětně ke střetům těch dvou konceptů, jo, právě v období starověku. Toho konceptu toho luku s dlouhým nátahem a luku s krátkým nátahem. Jo, někdo tam používal krátký nátah, někdo dlouhý. No, právě v období starověku, speciálně v tom řeckém období, nebo možná i dřív, možná i později, ale speciálně o těch Řeků my máme jako nějaký informace, které tohle to dokládá, jo. Takže tam skutečně docházelo k těm střetům různých přístupů k lukostřelbě a ke střetům luku s krátkým nátahem a luku s dlouhým nátahem. A vítězně z tohohle toho vyšly ty luky s dlouhým nátahem, jo. Můžeme to u těch řeckých jakoby textech, to můžeme vypozorovat, oni tam čas od času, když píšou o lukostřelcích, tak tam říkají takové věci, jakože nepřátelé nás zasypávali šípama a naši lukostřelci už ale měli dost velký luky na to, aby mohli sbírat a ty jejich dlouhý šípy střílet zpátky, že jo, zatímco dřív jako neměli, takže to bylo chápané jako pokrok, jo. Nebo třeba tady jsme někde hodinu bojovali a najednou nepřátelům přišla posila a byla to jednotka střelců s velkýma lukama a ty měli ty velký luky, takže to je znamení, že teda tehdy šlo do tuhýho, jo? Protože prostě velký luk znamenalo luk s plným nátahem a to znamenalo větší výkon, jo? A teď nám ty prostě ty šípy prorážely naše zbroje i štíty a všecko a sice jsme vyhráli, ale šlo to blbě, jo? Protože to bylo hrozně drsný proti těm silným lukům. Jo, a tam jakoby vždycky tam v těch zdrojích je řečeno, že je luk velký a proto je účinný. Jo? Ve skutečnosti to není nějak úplně pravda, jo? Protože on může být účinný, protože má prostě větší nátahovou sílu, že jo? Ale v období starověku tohle to platilo. Ty luky byly víceméně, řekněme, tou silou srovnatelný, ale prostě kdo měl dlouhý luk, velký luk, tak to natáhl daleko a tím pádem měl větší výkon a tím pádem to byla prostě serióznější, nebezpečnější, vážnější věc než ty krátké luky. Takže tenhle ten starověký střet mezi těma různýma konceptama jednoznačně vyhrály luky s dlouhým, s plným nátahem, který se dají opravdu natáhnout až sem. A v téhletý podobě se dostali až prostě, že jo, do středověku a do té Evropy a tak dále. A vlastně se používali v Evropě, v Asii, vlastně i v té Africe, v těch severních oblastech se používali vlastně furt do té doby, než se vlastně přestali luky používat úplně. Neplatilo to úplně všude, jo? V některých takových těch zapadlejších končinách, třeba na jihu Afriky, zůstali lidi u těch krátkých luků, protože prostě do těchto střetů mezi těma národama se nikdy nedostali a ty krátký luky jim vyhovovaly s tím krátkým nátahem, jo? Takže říkám třeba na jihu Afriky, jo? Nebo Eskimáci třeba používají luky s krátkým nátahem, ale asi nejznámější představitel lukostřelce s krátkým nátahem je pláňový indián. Teďka je trošku otázka, jo? Ten pláňový indián, že jo, v Americe žili mraky různých kmenů a ty měli různý přístupy k té lukostřelbě, takže mezi těma indiánama ve skutečnosti docházeli taky ke střetům různých konceptů lukostřelby. No ale ty pláňoví indiáni si tak jako složili tu svoji bojovou, vlastně i loveckou, ale řekněme, budeme mluvit o těch bojových, že tu svoji bojovou taktiku tak, že to šikovně zkombinovali s těma krátkýma lukama a pěkně jim to fungovalo, jo. Speciálně to byly ty, že jo, po příchodu Bělochů, až to je ta doména těch pláňových indiánů.
kdy už měli koně. Takže jejich taktika byla jezdit na tom koni a právě kvůli té jízdě na koni potřebovali ten krátký luk. To je další důvod, proč mít krátký luk, jo? Protože dlouhý luk, když sedíte na koni, tak ten kůň vám tam překáží. Jo? Ne, že by nešlo střílet s tím dlouhým lukem, ale přeci jenom, když potřebujete nějak manévrovat, tak ten dlouhý luk je hrozně jakoby neobratná věc, takže z toho důvodu jim se víc hodil krátký luk. A ten je daleko šikovnější. No a nízký výkon tady tohle z toho jakoby luku doháněli trošku zvyšováním nátahové síly, jo. Dostali se snad až na 70 liber, když to byl opravdu extrémní luk na jejich podmínky, ale je to docela jako slušná nátahová síla. Zhruba 70 liber. Běžně používali nižší, asi od 50 do 60, něco takového. Ale jako není to žádný úplně plivátko. A využívali toho, že díky koni můžou dojet blízko k tomu nepříteli a střelit ho fakt zblízka, takže vlastně ten výkon doženou tím, že střelí na blízko. A krásně jim to fungovalo, jo. Třeba Komančové, že jo, to byl jeden z těchto národů, tak těm se podařilo vytvořit takovou jako svým způsobem říši, že jo, z těch indiánských kmenů, který ovládli, že to bylo jako velmi úspěšná taktika tohleto. A fungovalo to dobře, jo. Takže v zásadě tyhle ty krátký luky si nechali ty národy, pro který mělo větší význam, aby ten luk byl krátký, než ten velký výkon. Dokázali ten velký výkon dohnat něčím jiným. No a jiní dali přednost tomu velkému výkonu. Mimochodem, jeden z důvodů, proč můžete chtít krátký luk oproti dlouhému luku, je nedostatek dřeva. Jo? To je věc, která nehrozila u nás v Evropě, kde byly prostě všude lesy a všude byly mraky vhodného lukařského dřeva. Takže tohleto, že jo, proto my jsme ty krátké luky v podstatě buď nepoužívali, anebo velmi rychle upustili, protože v Evropě nebyl problém si uříznout o metr delší kus dřeva, že jo, na ten luk. Jako všude to bylo, že jo. Jenomže ne všichni žili v Evropě. Trošku jiná situace byla v Asii, v Mongolsku třeba, kde jsou ty pláně, že jo, a nejsou tam lesy, takže tam měli s tím dřevem taky nedostatek, ale ty dospěly k reflexním lukům a k těm se dostanu příště. Což mě přivádí k otázce materiálu, ze kterého jsou ty přímý luky vyrobeny. Tak dá se říct, že prakticky všude se přímý luky dělaly z jednoho kusu dřeva. Takže vlastně seženete si dřevo, nějaký dlouhý poleno, tak dlouhý, jak potřebujete, a nějakým otesáváním, nejdřív sekírkou, pak ořezáváním nožem a já nevím čím, z něj vytvarujete ten luk. Není to slepovaný, není to skládaný z ničeho, je to prostě opracovaný kus dřeva. Ten kus dřeva může být opracovaný dost mazaně, jo? Neznamená to, že to je nějaký aušus, nějaký odfláknutá věc, že jo? Ona může být, ale taky nemusí, jo? Může být dost jakoby důmyslně udělaná, ale pořád je to prostě ořezávání dřeva, což má výhodu. Má to výhodu v tom, že to je relativně jednoduchý vyrobit. Asijský kompozitní luky, o kterých budu mluvit příště, ty jsou na výrobu daleko složitější, je to konstrukčně složitější věc, jo? Zatímco ten přímej luk, který se dělá z toho jednoho kusu dřeva, to ty asijský reflexní kompozitní luky, ty nebylo možné udělat ze dřeva. Ale tyhle ty přímý, jo. No a proto je to relativně jednoduchý na výrobu a je to jakoby výhoda. Ne vždycky nutně byly ty luky jenom dřevěný. Ve skutečnosti, a to známe teda spíš od indiánů, dělali někdy to, že na tu přední stranu toho luku, tady semka, lepili vrstvy šlach, což je v podstatě vytváří kompozit, už se to začíná podobat tomu kompozitu, který známe z Asie, o kterém budu mluvit příště, ale ne tak úplně, jo, a spíš se to chápe, že to je prostě celodřevěný luk, který je o něco vylepšený tou vrstvou těch šlach. Tak, když dneska budete kupovat luk tady tohohle typu, tak prakticky nikdo se vám nepokusí prodat přímej luk, nikde to nenajdete. To, co vám budou lidi prodávat, je dlouhý luk. Je to prostě termín, který se dneska běžně používá a s pojmem dlouhý luk, longbow, se rozumí přímej luk, který je prostě dost velký na to, aby se dal natáhnout až tomu v obličeji. Dílka nátahu tam obvykle bývá udaná, standardně je to minimálně 28 palců, většinou to bývá díl, protože u těch dlouhých luků není velký problém udělat ten nátah delší.
Kdybyste chtěli luk s krátkým nátahem, protože prostě kvůli historičnosti žijou do nějakého konkrétního období, tak takový luky se dneska dělají taky, akorát se to tak jako odflákává a považují se za dětský luky, jo? Takže ten luk s krátkým nátahem, přímý luk s krátkým nátahem, krátký přímý luk, seženete jako dětský luk. V zásadě dneska ty lukaři to chápou tak, že luk prostě musí být možný natáhnout až k tomu obličeji, a když ho nejde natáhnout až k tomu obličeji, protože prostě tu hranici má dřív, tak je to špatně udělaný luk, a pak je jenom pro ty děti, které nemají tak dlouhé ruce, takže to stejně jakoby takhle neudělají. Je to trošku jako, jo, není to úplně ono, přeci jenom ty krátké luky s krátkým nátahem taky nejsou úplně jako dětská srandička, jo, to takhle se třeba mordovali Řekové s Trojanama při dobývání Troje. Achilles, ten by mohl vyprávět, tak je to zábavný dostat krátkým lukem do paty, jo. Ale prostě dneska se to tak bere. Jakmile se to nedá natáhnout naplno, tak je to svým způsobem aušus. Možná se jakoby doslechnete o termínu, který se používá v souvislosti s tím nátahem, a je to slovo stacking. Když má luk stacking, tak to znamená, že ten maximální nátah nastane dřív než u obliče. A to je teda dneska chápaný jako chyba. Projevuje se to tak, že ten luk vlastně natahujete, že ho překonáváte nějakou sílu, ten luk se poddává, a v určitou chvíli předtím, než se dostanete k tomu obličeji, najednou strašně stvrdne, jakoby skoro prudce, jako skokově, jako kdybyste najednou, kdyby tam byl navázaný provázek a najednou byste ho napnuli a dál by to nešlo. Tak podobný to je, no a tomu se říká teda ten stacking, a to je právě to znamení, že jste narazili na tu, na tu maximální hranici toho luku. U velmi slabých luků to tam takhle neucítíte, tam to přetáhnete, pak to může ruknout. Ale u těch silnějších už se to takhle chová, jo? Luk, který najednou z ničeho nic stvrdne během nátahu. Dneska se to považuje za chybu, ale říkám, byly doby, kdy takovýhle luky byly běžný. No a poslední věc. Je dobrý nápad, když si pořizujete nový luk, je dobrý nápad koupit si tenhle ten dlouhý luk? No je, samozřejmě je. Dlouhý luk je, nebo řekněme přímý luk obecně, je ten nejzákladnější typ luku, je to taková ta nejelementárnější věc, takže tam jakoby, jo, tam se nemáte čeho bát, to je prostě, to je typický luk, nejzákladnější luk. Ono teda trošku záleží na tom, k čem jakoby srdcově tíhnete, že jo, když vás budou fascinovat mongolští jezdci, tak ten dlouhý luk pro vás úplně nebude, jo, když chcete jezdit na koni, jsou lepší kratší luky než dlouhý luky. Ale na druhou stranu, když máte rádi středověký Angličany, tak samozřejmě nemáte jinou volbu, to jasně musíte mít dlouhý luk, protože to byla ta jejich ikonická zbraň. Takže ono jde nakonec spíš o volbu, řekněme, osobní preference, než že by jako nějaký luk byl pro vás vysloveně špatný. Protože já tady jako jedu na tu historii a rychlou lukostřelbu a tak dále, tak nedoporučuji dlouhý luky, takový ty moderní právě s tímhletím, tyhle cty, s tím středem tvarovaným, že jo, s těma okýnkama, zakládkama a podobnýma věcma. Podle mě nejlepší luk, který můžete pořídit, tohle to nemá, má ten střed úplně jednoduchý, šíp, který se pokládá na prst, a je to prostě ta primitivní historická podoba toho luku. To je to, co chcete. Protože cokoliv jiného, jakýkoliv takzvaný zlepšováky, vás k něčemu už nutějí a vy si pak nemůžete tu svoji techniku vybrat. Nemůžete využívat variability toho luku. Jo? Tohleto už, tenhle ten luk mě vysloveně nutí, že musím šíp zakládat zleva a prostě nutí mi nějakou pozici té ruky. A ono to je třeba dobrý pro sportovní lukostřelbu, že vás to nutí do nějaký pozice a tudíž jste vždycky v té stejné pozici, jo? Ale nevýhoda je, že si ji nemůžete vybrat. A pokud jdete na tu historickou lukostřelbu nebo na tu rychlostřelbu, tak tam potřebujete mít možnost uchopit to jinak, zakládat číp odinut a tak dále. A z toho důvodu, pokud vám jde o tohle, pokud nechcete být olympijští vítězové, tak doporučuji vyvarovat se luků tady s těma různýma zakládkama, okýnkama a těma moderníma výmyslama kolem toho středu. Takže to je asi všechno, co mě napadlo k dlouhému luku, a příště se podíváme na ten druhý strašně významný typ luku, a to jsou reflexní luky.
Takže tak.